Zkusíme vás tu poučit o dynamice rasismu a předsudků v Americe. Znáte slova, jimiž projevujeme intoleranci? Začněme procházkou naším tunelem předsudků, v němž pocítíte, jaké to je být diskriminován. Uchyle! Bufeťáku! Krákostlíku! Tekře! Pasero! To je plouši? Magore! Šikmokej! To je ale paráda. Stačí jen všechny přesvědčit, že jsem postižený a mám 1000 babek. Nebude to snadný, ale nic není snadný. Riku, mám tě odvízt do ředitelny. Co? Já to neudělal, Kelly, nelze nelhář. Dostal jsem příkaz přivízt tě do ředitelny. Riku, spí péro, ty srzavá pihatá židovská kryso. Kreténe, kdo si kurva myslí, že chceš? Já jen dělám svou práci. Já jen blablabla. Víš, proč máš dozor na chodbě? Protože nemáš žádný kámoše. Měl by se zabít. Měl by se zabít. A pak papež říká, tak se mrknem na záchod. Kluci, taky mám jeden. Proč se holky malujou a voněj? Proč? Že jsou hnusný a smrděj. Karpene, přestaň být nasranej. Nejsem nasranej, jen tyhle fóry už znám. Tak sem nechoď, když seš pak celý večer ze čuráka. Já aspoň čuráka mám. Ubližujete nevinným a kadíte holčičkám do pusy. To je kec, jsme mývala přátelé, ne Harvey Weinstein. Facebook to tvrdí. Jsou to keci. Ale Facebook říká, že... Není to pravda, musíš zapnout svůj zasraný mozek a ty sračky si přebrat. Není to pravda, musíš zapnout svůj zasraný mozek a ty sračky si přebrat.